Nebe nad hornatou řeckou krajinou je oslnivě modré a podobá se širé hladině Blízkého moře. Za slunných dní plných třpitu jsou božtí bratři Zeus a Poseidon téměř k nerozeznání. I tehdy, před 25 stoletími, měla obloha nad touto krajinou stejně kouzelnou barvu jako dnes. Ale pod touto oblohou žili jiní lidé s jinými starostmi a radostmi. Zde byla ve starověku místa, kde ožívaly postavy olympských bohů, nesmrtelných 12. Jejich příběhy si zprvu vyprávěli pastýři u ohništi. A o slavnostních hostinách je zpívali slepí pěvci dávno předtím, než jako báje ožili na starořeckém jevišti nebo byly zapsány jako pověsti. Ale lidé nevěřili jenom v nejvyšší bohy. Kromě nich vzývali i mnoho bohů nižších. Patřili k nim třeba Aiolos, vládce a strážce větrů, Eos, bohyně jitřních červánků, bůh lásky Eros, syn Afrodity, který vypadal jako nezbedný malý chlapec a přitom byl možná ze všech nejmocnější. A ani to není ještě všechno. Lesy a vody obývaly bytosti polobožské, nymfy a najády. V moři si hrály Nereidy a Tritóni. Pocestné v údolích děsil svým křikem potměšilý pan a také v nich budil panický strach. A v průvodu Dionýza křepčili kozlonozí satyři a silénové, zatímco v tesálských končinách se proháněli kentauři, lidé, koně. Tu teprve vstoupili do zlatého světla zářícího slunce Hélia, první hérojové, rekové, ličtí hrdinové. A začali konat nadlidské divy dávno předtím, než je umělci zobrazili na starověkých vázách, či než jim nejslavnější sochaři věnovali svá nejproslulejší díla. To oni zabíjeli nestvůry ohrožující lidský rod, který stvořil Prometheus. Oni osedlali okřídleného koně Pegasa, který se stal obrazem básnického rozletu, zdrojem inspirace všech umělců. Dodnes užíváme prastará úsloví, která vzešla z řeckého bájesloví. Achillova pata, Ariadnino klubko, Prokrustovo lože. Ale snad nejčastějším příměrem je silný jako Herkules. Herkules, tak jej pojmenovali Římané. Ale staří Řekové o něm mluvili vždy jako o Heraklovi, největším a prvním z hrdinů, neboť vykonal 12 slavných prací, a nakonec jej sami bohové vzali mezi sebe na Olymp do kruhu nesmrtelných. Jen prací se božství k člověku vrací. Bohům za to děkovali lidé, že při jedné, vlastně po jedné veliké hostině slyšeli vyprávět Herakla, syna Dia, krále bohů a lidí a smrtelné ženy, královny Alkmény, vnučky slavného Persea, o všem, co musel těžkého, strašného na světě vykonat. Musel, nejenom z vůle bohů, ale i Héry, královny bohů, která sice na Herakla zanevřela, že není synem jejím, ale bez níž by sotva došel oné slávy, o které pěli pak pěvci po všech krajích širého světa. Ach, ne jejich slovy teď potěšme svá srdce. Slyšme jen, jak mohlo o svém těžkém žití vyprávět sám Herakles, chráněný Diem i Athénou, bohyní chytrého důvtipu, muž mohutných paží a nohou, i hrudi a šíje, jež nesla pomenší hlavu s bohatým vlasem a vousem. Co tedy tehdy děl Herakles, zrozený v Tébách, v městě o sedmi branách?